přes 1000 kilometrů železnic. Tolik už se u nás postavilo nebo zmodernizovalo z evropských peněz. A to nejlepší teprve přijde. Mluvím o vysokorychlostních tratích. Z Prahy do Brna za necelou hodinu, do Olomouce za hodinu a půl a do Ústí dokonce za 25 minut. A právě na jejich výstavbu EU hodně přispívá. A měla by i do budoucna. Snad. Po volbách do Evropského parlamentu se bude vyjednávat nový víceletý rozpočet EU. A pro nás jako starosty je zásadní, aby tam peníze pro výstavbu železnic, hlavně těch vysokorychlostních, zůstaly. Domácí úkoly máme i tady doma v Česku, protože EU na to sice přispívá, ale ta samotná stavba je právě na nás. Ale přípravné práce už se naštěstí posouvají a za 2 nebo 3 roky by se snad poprvé mělo kopnout do země. A já osobně se nemůžu dočkat, až budeme moct cestovat vlakem po celé Evropě rychle, pohodlně a ekologicky.